Já jsem třetím rokem v angažmá v Ypsilonce, no, od druhého ročníku vlastně. Takže teď poprvé budu v Ypsilonce v jednu sezonu, kdy už nebudu student, ale už budu jenom jako vystudovaný režisér v angažmá. A k tomu mám na příští sezonu mám plnou, no, už v tuhle chvíli. Mám 4 inscenace na příští sezonu v Praze a v Liberci. A to je vlastně trochu navazuje, protože tu v tom Liberci dělám už 2 roky a už jsem tam dělal 3 věci, takže tohle bude 4. Teď jsem dneska měl generálku v Meat Factory a zítra je tam ta premiéra a na tu příští sezonu už mám vlastně plno, no, tu přes příští ještě ne. Určitě jednu inscenaci v Ypsilonce, to je otázka kdy. A to samozřejmě nejsem schopný říct, co to bude, protože to vznikne zase tímhle způsobem a poslední věc, kterou jsem tam dělal, se jmenuje A já, je to o Steve Jobsovi. A tu jsme začali zkoušet 2 týdny po smrti Steve'a Jobse, vlastně jako úplně aktuální téma, tak a hodně mě to bavilo, protože to bylo takový moje jako osobní téma, tak bych byl rád, kdyby to bylo něco podobného. No a pak budu zkoušet v divadle FX Šaldy v Liberci, měl mít 15. února premiéru. A co to bude, to vůbec nevím. A protože tam zase jsme takový, jako taková dvojka až trojka s Tomášem Dianiškou a Honzou Tošovským. Ty předešlý inscenace vznikly takhle v tomhle složení. A takže pan ředitel, umělecký šéf Lang nám prostě řekl, ať něco zase uděláme a dává nám volnou ruku. A něco podobného do Minoru. A tam už je daný trochu téma, který se teď nějak jako dolaďuje, a poslední inscenace by měla být do divadla v Dlouhý, a to je taky úplně volný, taky mě nechávají volnou ruku, ať přijdu s tím, co by mě zajímalo nějak jako udělat. No. Takže vlastně vím kdy, ale nevím vůbec co.